Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Objevy, které šokují vědce. Maďarské stromy zlámané jako sirky. V maďarské lokalitě Bukabrany v povrchovém dole bylo zatím odkryto 16 kmenů s výškou 6 až 8 metrů o průměru zhruba 3 metry. Abyste se mohli podívat na tyto prastaré kmeny stromů, které vypadají, jako by patřily na scénu sci-fi filmu, vyžaduje se stoupit asi 60 metrů do velkého otevřeného hnědouhelného dolu o rozloze 3500 metrů čtverečních. Jedná se o část tajemného lesa Taxodii, což byl cypřiš bažiný, který ve své době musel dosahovat neskutečných 30 až 40 metrů. Přivolané vědce nejvíc překvapilo zachování kmenů, ale hlavně to, že se neproměnili v uhlí ani neskamenili. Maďarský odborník doktor inženýr Alexander Iléš prohlásil, cituji, kmeny byly vzpřímené se zachovalým kořenovým systémem. Přesto odhaduji stáří stromů na 8 milionů let. Konec citátu. Zachovalost kmenů umožnila určitě jejich stáří na 350 až 400 let v době jejich zasypání a zlomení kmenů právě ve výšce 8 metrů. Během období miocénu, které začalo podle vědců před 10 miliony let, byla oblast pokryta obřím jezerem s bažinatými břehy Panonského jezera. Vědci hlavního proudu zatím nedokáží vysvětlit, jak k tomuto jevu došlo. Jednou z teorií je, že cypřiše zabla obrovská vlna vody spolu s bahnem a pískem a která zároveň ulámala vršky stromů. Vše ostatní v té době, co bylo nahoře, zahynulo, ale část, která byla pohřbena pod pískem, zůstala krásně nedotčená. Zajímavé je, že naprosto podobný les byl nalezen i v Japonsku. Vědci hlavního proudu samozřejmě nechtějí slyšet názor, že šlo o celosvětovou potopu biblických rozměrů a hledají důvody katastrofy jinde. Poslední jejich teorií byla písečná bouře, což vyvolalo i mezi obyčejnými lidmi řadu argumentů, protože písečná bouře, která láme 3-metrové stromy, je docela směšné tvrzení. Další otázkou zůstává, kdy k tomu vlastně došlo, protože miliony let nemusí být zdaleka přesný údaj. Lékařské tajemství neznámé mumie. V roce 1971 získalo muzeum v Kalifornii zapečetěnou staroegyptskou rakev obsahující dobře zachovalou mumii vysoce postaveného egyptského muže. V roce 1995 tým vědců učinil naprosto šokující objev. Mumie měla v sobě důkaz o pokročilém chirurgickém zákroku provedeném téměř před 2600 lety. Uvnitř levého kolene byl 23 cm dlouhý kovový ortopedický šroub, který byl zasazen do kosti s tak pokročilými biomechanickými principy, že jej zpočátku vědci nedokázali odlišit od moderního postupu a mysleli si, že byl do mumie zavrtán v moderní době. Avšak vědecký tým našel stopy starověké organické pryskyřice podobné modernímu kostnímu cementu a také stopy starověkých tuků a textilií, které stále pevně držely na svém místě. Rozsáhlé výzkumy potvrdily, že pokročilý postup byl prováděn ve starověku přibližně před 2600 lety. Výzkumný tým byl ohromen tím, že kolík byl vytvořen se stejným designem, jaký se dnes používá k vytvoření stabilizace kostí. Přivolaní ortopedičtí doktoři nedokázali pochopit, jak se Egypťanům podařilo vytvořit šroub s biomechanickými principy, které používají dodnes, třeba při tuhé fixaci kostí. Šroub se zužuje do vývrtky, když vstupuje do stehenní kosti a druhý konec čepu zasahuje do holenní kosti. Šroub má dokonce tři příruby, vyčnívající ven z jádra čepu, které brání rotaci uvnitř kosti. Prošel jsem několik vědeckých článků a zjistil, že akademici se nemohou shodnout, zda byl šroub zaveden po smrti do mumie před jeho pohřbením nebo za života. Našel jsem článek, který tvrdí, že pacient zákrok přežil, zotavil se, i když po zbytek života neohnul nohu. Vyberte si tedy sami, než se věci dohodnou. Nalanda, indická alexandrijská knihovna. Na severovýchodě Indie byla na počátku 5. století založena univerzita Nalanda, která byla na svou dobu obrovská, mnohem větší než tehdejší školy v Evropě.
byla první univerzitou na světě, která měla obytné prostory pro studenty i učitele. Na tuto univerzitu přijeli studovat studenti ze zemí jako je Řecko, Korea, Japonsko, Čína, Tibet, Indonésie a Perzie i Turecko. Během své největší slávy se Nalanda mohla pochlubit kapacitou pro 10 000 studentů a 2 000 profesorů. Bylo to architektonické 9-patrové mistrovské dílo. Měla 8 samostatných komplexů, 10 chrámů spolu s mnoha dalšími meditačními sály a učebnami. Na pozemku byla jezera a parky. Stejně jako v Alexandrijské knihovně se i zde přepisovaly pečlivě kopie prastarých textů plných popisů starodávné technologie, jako byly létající stroje Vimanas, výrobu damascenské oceli a jiné znalosti i podrobnosti o historii. Vyučujícími byli velmi vzdělaní mniši, kteří vyučovali technologii, logiku, matematiku, filozofii, metafyziku, astronomii, jazyky, dále také duchovní záležitosti a alchymii. Univerzita byla opravdu chloubou vzdělanosti a proto ji lze přirovnat právě k Alexandrijské knihovně. Ale stejně jako tato knihovna, taky Nalanda skončila velmi špatně a náhle. V roce 1193 pod vedením fanatického Bakhtiar Kili vpadla do Indie turecká muslimská armáda, která se dostala až do školy. Nastalo rabování, ničení, pálení vzácných spisů a říká se, že zkáza byla tak rozsáhlá, že rukopisy hořely 3 měsíce. Při tomto požáru bylo zničeno velké množství starověkých indických rukopisů, pečlivě uchovávaných po 1000 let. Následovalo brutální vraždění všeho obyvatelstva ve škole, mnichy upalovali po tisících zaživa nebo jim sekali hlavy. Po ukončení masakru muslimové pobořili většinu budov a znemožnili taky možnost odpovědí na mnoho záhad z naší minulosti. Zkáza těchto středisek učení v Nalandě a dalších místech po celé severní Indii způsobila zánik starověkého indického vědeckého myšlení v matematice, astronomii, alchemii a anatomii. Dnes probíhá archeologický průzkum asi na 14 hektarech a odhaduje se, že to není ani 10% původní celkové plochy univerzity. První známý neolitický zubař. Vědci se domnívali, že problémy se zuby začaly mít lidé až se stravou bohatou na sacharidy. Nález v dnešním Toskánsku však tuto domněnku vyvrátil. Bylo nalezeno pohřebiště staré 13 000 let, ale 6 lebek, tedy konkrétně některých zubů z nich, nesou jasné známky po vrtání a dokonce po plombování. Přitom to není poprvé, co se takové zuby našly. V roce 2010 byly rovněž nalezeny takto opravené zuby v pákistánské oblasti Mehrgarh z období před 7000 až 5500 lety před naším letopočtem. Tamnější kultura používala jemné pazorkové vrtáčky od 1,3 mm do 3,2 mm v průměru, pravděpodobně poháněné lukem a tětivou, i když to se s jistotou neví. Všichni víme, jak je dnešní zubař nepříjemný, a proto tato procedura musela být za tehdejších okolností velmi bolestivá, protože se dosud nepodařilo zjistit, zda se při zákroku používalo nějaké anestetikum. Zajímavé je, že nálezy z pozdější doby nenesou žádné stopy po zubní péči, jako by tyto znalosti upadly v zapomnění. Toskánský nález je ještě o něco zajímavější, protože všechny nalezené vrtané zuby byly i zaplombované. Byla použita černá hmota, která se až do starověku sbírala u naftových nalezišť. Látce se říkalo bitumen. To byla velmi vyhledávaná látka pro své léčivé schopnosti. Archeologové stojí před otázkou, jak se dávné skupiny lidí a kultury naučily opravovat zuby a proč se tato dovednost náhle na celá tisíciletí ztratila a nepoužívala. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, tak mu prosím dejte like, hodně to pomůže tomuto kanálu a nezapomeňte napsat do komentáře, co si o těchto záhadách myslíte. Já se budu těšit, že se spolu uvidíme u dalšího dílu. Mějte zatím moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy.
Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu. Mějte se zatím hezky.